Dobrý den. Mým dnešním hostem ve velké přestávce je bývalý akrobatický lyžař Aleš Valenta. Dobrý den. Dobrý den. Vy prý nemáte rád zimu? Nemám. Slyšel. No, zimě je zima. Zimě je zima. A jak jste to řešil třeba při těch světových pohárech? No, já jsem to řešil sportovec. Já jsem to řešil strašně těžce, protože mě dopravdy vždycky byla zima. Já jsem se nikdy neuměl dostatečně obléci. A trenér mi říkal, jak můžeš být úspěšný v něčem, nebo v nějakém sportu, v nějakém odvětví, když nemáš rád to prostředí. No a já jsem s tím prostě dlouho bojoval. No. Bojoval jsem s tím tak, že jsem se víc oblékal, snažil jsem se venku trávit co nejméně času. Vždycky jsem byl někde schovaný ve stanu, kde bylo teplo. Takže vždycky jenom jeden skok a pak jste se zase vrátil přesně, zpátky. Tak, přesně, pár sekund slávy a zase zpátky do tepla. Vy jste nezačínal u akrobatického lyžování, ale u gymnastiky. Jak vznikla tenhle směr, kterým jste se vydal? Jako směr ke gymnastice nebo potom ten trénink? Proč jste šel ke gymnastice? Jo, tam jsem šel proto, protože rodiče řekli, že by to bylo fajn. Jo, myslím si, že v 6-7 letech se dítě víceméně jako nerozhoduje asi, co bude dělat za sport. Tam to ty rodiče nějakým způsobem směřují buď k tomu či onomu sportu, podle toho, čemu mají oni blíž. Moji rodiče měli blízko ani ne tak ke gymnastice jako takové, ale k panu učiteli, který učil na základce, na kterou já jsem chodil a dělal zároveň. Takže si pokecali. Dělal zároveň gymnastiku. Takže táta s ním hrál v kapele, takže ho znal. No a on mu říkal tak, ať začne Aleš dělat gymnastiku. Takže já jsem přirozeně posešel do tady tohle jako školy a hned jsem se dostal jako do sportovní třídy, kde jsme měli gymnastiku a atletiku. Co vám ta gymnastika dala? Všechno. Jako co se týká sportu, mě gymnastika doopravdy dala všechno. Je to základ všeho, síly, obratnosti, nějaké jako flexibility. Jediné, co gymnastika vám nedá, je vytrvalost. Uh-huh. Ale ta se dá stejně jako potom nějakým způsobem. A proč zrovna akrobatické lyžování? Proč ne třeba sjezd? Nebo... Kamarád. Prostě kamarád zase shoda okolností. Na střední škole jsem potkal kamaráda Peťu Hlavsu, který mi řekl akrobatické lyžování, které dělám, nechceš si to zkusit. Věděl, že dělám gymnastiku, nebo že jsem dělal gymnastiku, tak ty předpoklady tam nějaký jako byly. A já, když jsem začal dělat akrobatické lyžování, tak první, co si pamatuju doteď, co mě zaujalo a co mě vlastně udrželo u toho sportu až dopravdy jako do vysokého sportovního věku, byla ta parta lidí. A to nejenom v tom oddíle na té krajské nebo městské prostě úrovni, ale až po tu partu, která byla ta světová. Jo, tam fakt ten sport, jak je v uvozovkách nebezpečný, jak je... Tam se to riziko je relativně velké, tak ti kluci dopravy a holky a vůbec ta parta fakt drží spolu a je to super. Když říkáte, že to riziko je velké, neměl jste třeba strach někdy? Strach jsem měl, čistý pocit strachu, takového to člověk nechce. Tak to jsem měl, jenom když jsem poprvé se měl jako svést z toho můstku, který to jsou skutečně skoky do vody, tím se začíná vlastně, že se skáče do vody, tak z té rampy to jsem měl strach. Ale potom už ten strach jako nějak začne člověk zpracovávat. A jsou to víc obavy, protože ten strach strašně svazuje, zatímco obavy vám posilují všechny smysly. Takže já jsem měl víc obavy, nebo nazýval jsem to obavami, byť jsem byl jako asi víc soustředěný než kdykoliv jindy. Jo, ale strach úplně ne, to je fakt silný slovíčko. Takže je to potom spíš víc adrenalin než ten strach. Ano. Měl jste někdy nějaký vážný pády? O jo, spousty. Třeba například? Jednou v Breckenridge jsem dopadl na hlavu, jsem udělal šipku, což je samozřejmě problém, že jo, na sněhu. Protože jsem se ztratil. Jsem vyletěl do vzduchu a tam jsem točil ty vruty a najednou jsem nevěděl, kde je nebe, nevěděl jsem, kde je zem. A většinou to je tak, že když na vás trenér ze spodu křičí, protože ten trenér je pro vás další pár očí, on vlastně vidí tu trajektorii a dovede říct jako určitý povely k tomu, aby vás dostal k dopadu. Tak když křičí jenom trenér, jo, třeba jako, že přibal nebo stretch, nebo vlastně ty povely, které se říkají, tak je to jako jak štáž. Ale když najednou člověk ve vzduchu slyší, že tam všichni řvou něco, tak je průšvih velký. Takže jsem dopadl na hlavu, samozřejmě jsem chvíli byl mimo, rozlámal jsem si nějaký žebra, měl jsem vlastně nějaké jako vnitřní krvácení a taky jako srandy, ale jako prostě přežil jsem, no a 14 dní na to jsem na mistrovství světa skákal a byl jsem 8. Takže to jako bylo takový, že tam jsem pochopil, že samozřejmě člověk se musí naučit s tou bolestí jako pracovat a tak nějak. Já vám moc děkuju. Ještě vás na závěr poprosím, jestli byste se nám mohl podepsat na lavici. Na lavici? Na lavici. Na lavici stále. Tak, kam? Musím mít, že to není nějaký sprostý nápisy. No, možná tam něco bude. On to není moc vidět naštěstí.
Tak, výborně, měl jsem tam i skokaná. Díky moc. A s vámi se těším při další velké přestávce na shledanou.